Večerou to chodí tak, že... Co se děje? Jsi to nenapnul. I know a way. Yes, let us venture. On to ví. On to ví, vole! Tak jo. Tak. Pust to. Ahoj! Vítáme vás u třetího dílu. Třetí série populárně naučného pořadu reditování. Já jsem Tomáš a je tady se mnou Igor. A... Pavlovič. Jo, to je nějaká historická postava. Ne. To seš ty. No. Tak všichni snad vidí, i ty snad víš, že můj otec se jmenuje Pavel. Pavel Pavlovič Igorovič. Než začneme, musíme udělat jednu důležitou věc. Za prvé chci pozdravit Pavla Kadeřábka. Ahoj Pavle. Ahoj Pavle. Pamatujeme na tvoje penalty. Za druhé... za druhé musíme pozdravit naše přátele tam nahoře. Takže... Počkej, tři... Jo, už. Respekt. Reprezent. To je ta značka. Pořád no, oni nás... Hele, vůbec to netušíš asi, ale oni nás sponzorujou. Reprezent is here. Prsní implantát. rovnou se do toho pustíme, Igore, asi. Není čas ztrácet čas. Dneska toho nebude moc. Je jako slogan ODS prostě. Je to... Dneska mám připravený takový jakoby populární noční gotaj. Jenom jedné značky, ale za to celá štangle. mám tady jednu věc, o který se budeme bavit dneska. Je se subredditu takový pod forum na stránce Reddit jménem Futurology. Budoucnověda. O tomhle subredditu už jsme se tady bavili v pořadu, myslím několikrát, už nevím s čím, a jeho náplň je v podstatě takový příspěvky vizionářský o různých technologiích a různých věcech, co se v budoucnu budou moc dít. Většinou to funguje tak, že ty příspěvky, co tam lidi přidávají, tak tam ostatní lidi píšou, o, to je píčo. Všichni umřeme. A dneska tady mám příspěvek, který myslím si, že by tě mohl tak jako pozitivně angažovat, protože ty přece jenom zaslechl jsem, že tvoříš takový, no máš si vedoucím přednostou takového pořadu rádiového. Myslím, že se jmenuje něco jako snadné hlavy nebo tak. A v tom pořadu se podle mě řeší takovýhle témata. Teda, ty ještě nevíš vlastně jaká témata. Jako AI. AI. To jo. Pro naše vlastenecké diváky umělá inteligence. Neplest s UZ, ne UR, umělecké, uživatelské rozhraně. Nicméně na rozdíl od... Tak geniální, mimochodem ten header. Jo, on se něco mění. A to, ne, je, ta, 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 to je obraz, že jo? No, to je obraz Kaspara Davida Friedricha. Peak romantism, Wanderer above the sea of fog. A je to jako obraz vyjadřující německé slovo Sehnsucht, které vyjadřuje touhu po něčem neuskutečnitelném. Což je jako super twist tady, že jakoby ta budoucnost se uskuteční, víš, jakože. Já jsem, a to je není Dán, nebo? Ne, to je Němec, myslím. Němec? Co se dovoluju? Tenhle ten příspěvek je o tom, že umělá inteligence, ač je velice užitečná pro lidi, tak by se měla brát trošku s rezervou. Protože má určitý úskalí. A kdo to ví líp než ty? Já ne. Já ještě předtím, než se ponoříme opravdu jako se šnorchlem poznání do tohohle příspěvku, tak... A Bokánového moře napovídám. Já trošku jakoby utáhnu tu plachtu a... Kdo jsi ty kapitán? Tak já můžu... Kapitán neutahuje plachty, teď to oni za ní utahují plachty. Je dobře, že nejsem kapitán. Tak já se vrátím o kousek zpátky, protože tady mám takovej... Tak. Mám pro tebe takovej... Nesprávná hodnota pro registr. Jo, nevím absolutně, co to znamená, ale zkusím to otevřít v jiném programu. Malování hex. Bude to... To jsou sezamový semínka. Ne, to jsou chili flakes, tak jo. Aha. Každopádně, ten, dokážeš rozpoznat rozdíl mezi těma dvěma obrázkama? To je jako 90%
Jo. Jo. A ještě možná rozšířím tu úlohu, dokud říct, co je na těch obrázcích. Tohle je lahodné a tohle je roztomilé. OK, tak ještě se posuneme možná o trošku hloubš. dokážeš rozpoznat rozdíl mezi těmi dvěma obrázky? Tohle bylo ve Vietkongu. Asi, možná, dosluhující. Nesmysl. A tohle bylo v zoo. Aha. Ale proč by nemohli být tohle v zoo? Vietkong v zoo? Jakože, protože to by to zoo moc dlouho nevydržel, kdyby se každý mohl přinít svůj vlastní flint. M1 Garant. Ty jsi to poznal? Já jsem typnul, já nevím. No to je M1 Garant. Tak to bylo ve Vietkongu, ale je pravda, že jakoby... Jako... Ještě se posuneme do poslední fáze tohohle testu. Já si připadám jako v takovým tom pořadu na Primě, ne? Pravda nebo lež? Podvedl jste svoji ženu? Ne, nepravda. Vypadám teď jako Pavel Habera? Musel bys zaspívat. Reklamu na ticho. Vypadáš. V telky dávám. A mám tě. Po schodoch. Celý tenhle ten test měl ilustrovat to, že Macy uměla inteligence od Google. Protože umělá inteligence od Google nezvládne ani jednu z těch tří úkolů. Nebudu říkat, že tohle intro bylo poněkud zlouhavé, ale bylo šťavnaté, minimálně jako tak guacamole. Tak a teďka to asi musíš vysvětlit. Teď to vysvětlím. Umělá inteligence od Google, která se jmenuje Inception V3. To jako počkej, to jako... Jo, doslova opravdu. Oni fakt ale jako chtěj? Jak se jmenuje česky ten Inception je známý film? No česky se to jmenuje nesmyslně, že jo? No, jak se to jmenovalo? Něco jako... Počátek. Počátek. Že to je jako vnuknutí, že? Zase zdraví naše vlastenecké. Ahoj. Za překlad, kámo. Nebo ségro. Jak se mi to vypadlo, jak se jmenuje ten, co... Realisty. Petr Robejšek, ale realisti skončej. No, skončej. V Trikolóře skončej. Na Gulagu skončej. Umělá inteligence od Google, jejíž úkolem je rozpoznávání věcí na obrázcích, co třeba využívá různý programy, co třeba zjišťují, co je na obrázcích, aby dodali strojový překlad pro slepý lidi. No, jestli tam zrovna je disident. Třeba čínský rozpoznávací algoritmy na hledání disidentů a lidí, co sdílí medvídka Pů. Tak tohle se umělá inteligence od Google se zjistilo, že má problémy, dalo by se říct. Nebo spíše, že se dá obalamutit. Já tady mám článek, já se potom vrátím tady k tomu příspěvku takovou oklikou, ale mám tady článek, nevím, proč to nechce přijmout. Na mojím nám oblíbeném, respektovaném serveru Harana. Já to zkusím refreshnout, jestli zmizí tady ten pop-up. Věci zjistili, američtí věci zjistili, ne, já nevím, že američtí, že... Myslí by jakože myslí. Aha, no tak de facto je to takový, je to takový, je to myslí, jakože quote, myslí, jako je cis myslí, cislí. že ta umělá inteligence má občas problém rozeznat některé specifické obrázky, nebo specificky upravené obrázky. V tomhle případě... Povídej, já ti něco přijdu. Jo, pohodě. V tom případě, který tam třeba byl teď vidět, že když ta inteligence viděla obrázek želvy, tak si myslela, že je to zbraň nebo puška. Další případ, který se mnou ukazoval, je, že ty věci do... Pracíme. Ještě si můžu. Kolo, Mona Lisa. Tinder. Počkat. Je, tak počkej, možná jsem našel to, co tam máš. Možná, no. Hele, u tohohle obrázku, ježišmarja, u tohohle obrázku nedokázala ta inteligence rozpoznat, ale nejsou přímo ty obrázky, jo, ty tam mám někde jinde. Tak prostě, když ty věci do toho obrázku té kočky tam přidali nějaký data, jakoby, který my nevidíme. Nějaký šum, který my nevidíme, tak si ta umělá inteligence myslela, že je to guacamole. Ale zase na druhou stranu, když se ten obrázek jenom trošku otočil, natočil, tak už to poznalo kočku. A
co tam lidi psali, což souhlasím, tak je, že to jsou velice jako specifický případy, jakoby jak tu inteligenci obalamutit. Tady v tom jakoby článku, no v tom příspěvku na Redditu, tak oni se na to dívali jako z hlediska medicínskýho. Jasně, jo, jakože poznávání nádoru a tak, že jo. No, jestli by to jestli je to bezpečný prostě, jestli by to nebylo nebezpečný používat. A tam jako lidi prostě se bavili o tom, že v tom zdravotnickém hledisku to jako není moc realistický, se tak to jako zneužije. Nicméně, byl tam skvělý příklad, kterým se potom prolistujem podle mě, že by si člověk třeba mohl udělat tam, jak se to řekne česky, yard sale sign, jakoby značku, že jo, takový, dělá doma blešák, že v garáži prodává svoje krámy, položit ho na ulici. Ty bys mohl? Jo, no. A dát ho vedle ulice tak, aby autonomní auta, který projíždějí, tak aby to rozpoznali jako člověka a zastavili tam a zvýšili jako prodeje. To je jako nějaký fringe. Je to trošku přitažený, ale je to jako, je to důkaz toho, že nějak by se jako zneužil. Až bude reditování živě znova, tak to uděláme. Tady potom tenhle ten příspěvek na tom Redditu se přímo odkazuje na tohleto, což je nějaký článek schovaný za paywallem, což bych přeložil jako zaplat nebo táhni. To bylo dokonalý, to já na to nemůžu nic říct. Z toho jenom tady chci zmínit. Jako ten titulek je super. Co když je umělá inteligence ve zdravotnictví další asbest? Představ si to, ne, za 100 let. Tyjo, počkej, tvoje děti chodějí do školky, kde je umělá inteligence. Rychle, napij se toho olova. Vy jste nenakoupili žádné jodové tablety. Tady se mi na tom, oni to tady ještě potom rozpitvájí v tady tom článku dalším, který potom bude v reading listu, kdyby vás to zajímalo. No to dodat teda, že 2017 teda, takže jako dneska už je všechno jinak pravděpodobně. Je takhle, je to úplně stejný, ale má to politický podtext. Ne, to právě, no nic. No oni se tady odkazujou na něco, co možná myslíš ty. Tady tomu říká adversarial glasses. Nevím. A to jsou prostě, to je jedno, já to tady ukážu. To jsou prostě brýle, který když se nasadíš, tak ta umělá inteligence buď tě vůbec nerozpozná, jako je tě nezachytí. Jak zachytí ty srandy na Facebooku, jo, označit svoje přátelé, tak tě vůbec nezachytí, anebo si myslí, že jsi někdo jiný. Jo. Tady tyhle věci v tomhle tom článku prostě dokázali vymyslet takový brýle, který potom se vytiskli, při kterých tady ten chlapík s těma brýlema, ho ta umělá inteligence, myslím na 87 nebo kolik, jo, 87% rozpoznala jako Milujovovi a takhle rozpoznala ty ostatní další lidi. To mi přijde docela drsný. Tam jako argumentovali, že třeba by ses mohl ty brejle vzít na party, aby tě nikdo nemohl označovat ve fotkách jako automaticky. No to je něco podobného. Nebo něco takového. No ukaž. To já jsem právě do nedávno, jakože samolepku, kterou prostě nalepíš někam a přesně tady takové je, no, že to nalepíš někam, nebo někam dáš prostě a ono to jako nic nepozná, nebo to pozná jako jakože jo? Jakože ho zmateš tím prostě. A to nemusí být, ani to nemusí být na té věci, ale jenom jako... No jenom jako v tom jako záběru. No. Tak to je geniální docela. Ale jako tam jako je vždycky, jakože teďka jako reditování není vážný pořad, nebo... Tak jako je, že jo, ale... My jsme v jádru vážní. Nejsme late night, nebo Saturday Night Live, no. ale jakože tohle platí jenom pro nějaký jako model, jako nějaký typ, že jo, těch umělých sítí, které jsou naučené nějaký datek, takže jako když já naučím na datek s tímhle, tak jako mám smůl, že jo. Je to omezený, je to jasný, že je to omezený. Ale myslím, že s tím krásně ukazuje, jak jako, že oni fakt nepřemýšlí, že jo. Oni prostě jako rozpoznávají vzory. Že oni přemýšlí jako na abstraktní množině, že jsou jako jenom naučený na těch datech, že jako zpracovávají ty pixely, ale neuvědomují si jejich význam, celkově. Jako takže, my lidé. Přesně tak. Pokud před náma není roztomilá kočka. Mně se líbí, povídej, že všechny, já se najdu, ale jo, se tam dívat. Všechny tyhle ty věci, ač jsou třeba jakoby, že fungují v omezených podmínkách, jo, tyhle ty testy nebo tak, tak podle mě jsou ale taková jako krásná vlaštovka do světa těch technologií, která ukazuje, že v budoucnu tyhle problémy se prostě budou řešit. Mhm. Můžu? No budou, já doufám. Ještě ne. Mm-hmm. Ježiš, tady nejsou žádný pěkný obrázky na tohle. Tak já udělám něco
něco tak jako mezinárodně, ale aby jsme byli furt 12 plus. A pozor. Pozor. Já chci vyzkoušet totiž tebe, víš, Petře. Mhm. Ono to, jo, narážím na limity. A limity jsme my. Tak a ty si poznáš rozdíl mezi tady těma dvě obrázky. Já nevím. Já bez popisku třeba ne. Jo. A já bych k tomu, dodal jenom, že rusky se kohout řekne kokot. Můžem dál. Jenom. Co? Stop fašismu. Takže. Kohout vlašák. Co? Padu kohout vlašák. Kohout vlašák. Ale částce, slepičo. Já chci slepičo reditovat. Slepičo reditovat. Slepičo. Za 4 kilča. Hej, která kohouta. Bude mít wishlist. Já chci wishlist. Počkej, děláš si prdel, on existuje. Ne, možná jsem jako dítě sídliště, ale on existuje e-shop na živý zvířata. A jak ti... Slevový kód líhně 10. Ty máš 10% na profil líhně. Můžete slepička v nový dům. Velká bílá vajíčka, dám vám tahle slepička. make vajíčka bílá again. Takže příštím redditování budeme recenzovat profil líhně. Ty si budeš koupit 10 kilo pšenice. Cože? Wow, i s tím klasem. Ty brďo, hele, tak tohle ještě... K tomu se... Chovné husy. Husokachny. A... Já... Vrátíme se k tomu v dalším pořadu. Já se omlouvám. Já bych hodně rád rozbíral husokachny, ale ještě mám jednu malinkou... Počkám pedál humoru. Já tady mám ještě jednu jedinou věc, která souvisí s těma věcma tady v tom příspěvku. Žlutá hlava, počkej. Pohodě. Tady se lidi dělají legraci z toho, jakože jaký nemůžou rozeznat želvu od pušky a tak. Tady uživatel se jménem Gamery Amen píše zajímavou věc, která je prej odkaz na nějakou knihu od Philipa K. Dicka. Že třeba ten problém není v té umělé inteligenci, ale v nás? Že třeba ta kočka a guacamole jsou opravdu stejný a my to nedokážeme rozpoznat. Tak jako už podle Kanta víme, že jako svět sám věcí o sobě, jako těch věcí bez našeho jako smyslového vnímání je nepoznatelný, že vždycky na ně koukáš a interpretuješ se z hlavu. Takže je to klidně možný. To jsem přesně chtěl říct. Začínáte přemýšlet, co? jsem úplně zapomněl, co jsem chtěl říct. Tady je ještě jeden příspěvek. Jo, už to mám. Já tě teď využiju jako překladatele, protože potřebuji, abys tenhle... Mám to překladat jako polský dubbing. Jo, prosím. Uveď to do humoru, prosím. Já se mezi tím napiju. Tady je příspěvek od uživatele Gunsby, který tady dělá takový jakoby humor. A já myslel, že ty to budeš číst a dubovat takový. Jo, takhle, jako anglicky mám číst. A to nám nikdo nebude rozumět. Tak tam nadabuj to jako český. Dobře. Madam, omlouvám se, ale ty testy potvrdily, že máte terminální guacamole. Říká to ten doktor umělý inteligence. Pacient. Za prvé, já jsem muž a... Madam, potřebuji, abyste se uklidnila. Stres... Co to je? Já to fakt nevím, co to je, kámo. Stres mám. Ten víc je Pico de Gallo? Ne, fakt ne. Tak... Co to je? Já fakt... Co
jsem, jako ne, netušil jsem, že naše improvizační show skočí na, na... Tohle je takový to, když tak se dáváš... salát. Ne, když se dáváš mexický jídlo, třeba tortilu, nebo tady v Café Frida, tak ti k tomu dají takovou malinkou miskičku s tou salsou, kde nakrájí na cibule, rajčata a koriandr. A to je pico de gallo. Pico de gallo, jo. A dává se to taky do burrito. Dobře, znova. Madam, omlouvám se, ale testy potvrdili, že máte terminální guacamole. Za prvé, já jsem muž, ale... Madam, musíte se uklidnit. Stres vám může zvednout pico de gallo. Vyplacá jedno. Ještě ho potřím. Sestro, připravte tuhle tu mladou ženu na... na výplach s metanou. Extra kysanou. Počkej, já si nemyslím, že tohle je úplně legální. Sestro, tortilové popruhy. Tortilové popruhy v místnosti 4 má taky kardy. Musíme intubovat. Je to lupus. Možná se nesmějete, ale mě tohle hrozně pobavilo. Až se dostane za 50 let vašim dětem. Ne, já můžu to říct názvem písně. No, musíš už. Manic Street Preachers, if you tolerate it, then your children will be next. Mhm. To si asi musím pustit potom. Nebo já si myslím, že máme na druhé straně kamery člověka, který nám to může pustit. Právě teď. Skvělce. Už nám nezbývá moc času, takže já se přesunu k úplně poslednímu bodu, který tady uživatel s jménem Rosinantes Knight. Jako rytíř. Rytíř Rosinantu. Tady přidal hrozně zajímavou věc. Já to zkusím přeložit, že on... Když... Se o tom bavil se svou rodinou. Jo, myslím, že o té bezpečnosti jakoby těch strojů a tak. A že ho je to přivedlo k otázce. Kdybyste měli stroj, který by vás v mžiku okamžitě přenesl z jednoho místa tam, kam chcete, prostě. Ale zároveň by zabil člověka, který do toho přístroje vlez v jednom z nějakého procenta případů. Použili byste ho? Jo, ale počkej, to ne, to jsou procenta toho, že umřeš jako při jízdě autem. A tohle to je jakoby odkaz, já to rozumím, tohle je odkaz na jakoby samoředitelný auta, že jakoby lidi moc nevěří jako samoředitelným autům. No. Jakože když tu otázku položíš takhle, jakoby vlezli byste do stroje, no, který vás zabije prostě v 0,00% případů, když ho použijete, ale přenes vás instantně tam, tak spoustu lidí prostě řekne ne. No jasně, no. Protože, a tady on argumentuje, humans like the illusion of control and are terrified of getting dead up to a machine. Jakože, bys to řekl. No, že jako lidi mají rádi pocit kontroly a nechtějí se ho vzdát ve prospěch stroje. No. No. Ty to chceš rozvinout nějak. No, já chci jenom říct, že jednou přijde doba, kdy lidé budou mít zakázáno řídit, protože auto je stražený stroj. Já... Jako je? Počkej, možná ti odpovím. No, možná ti budu oponovat. Já jsem se nespokojil s tím, že tady takovéhle to prázdné místečko, jakoby procenta. Doplň si sám takzvaně. Tak jsem to vypočítal. Takže jsem šel na stránky Světové zdravotní organizace. Zdravotnické, ne? No. Ne, já ne. World Health Organization. No, a šel jsem na její report o bezpečnosti na silnicích z roku 2018, ve kterém jsem našel informace, já to teď budu jenom číst, jo, tady z mého zápisku. Já jsem viděl do kamery. Že v České republice je k roku 2018 5 115 316 registrovaných osobních vozidel. Skandální. Přičemž v roce 2018 bylo 630 smrtelných nehod v automobilu. Ve všech automobilech. Přičemž 54 z těch smrtí bylo v osobních automobilech, kdy člověk byl řidič nebo spolujezdec tam umřel. To je tak málo. To znamená, že minulý rok v osobních automobilech jako řidič nebo spolujezdec umřelo 340,2 smrtí ročně.
A když se to vydělí tím počtem vozidel, jako kolik smrtí připadá na registrované vozidlo, tak to vychází na 0,000665 na rok. A když to vydělím ještě počtem dní v roce, aby to bylo jakoby na jeden den, to znamená dělo na 365, tak vyjde krásné číslo 1,822 na krát 10 na minus 7. A když jsem to chtěl trošku jakoby zhumanizovat ty data, tak jsem to přepočet tak, že když budete jezdit každý den autem jako řidič nebo spolujezdec, tak máte šanci 0,1822 ku milionu, že umřete při dopravní nehodě. Procentuálně je to 0,0000182 procentuální šance. A to je ode mě všechno. Tak ahoj. Nemyslíš, zaplatíš. Ale to bys to taky neukradl. Stop. Noni! Oh shit, here we go again. Deja vu, I've just been to this place before. Higher on the street and I know it's my time to go. Going you and the search is a mystery. Standing on my feet, it's so hard when I'm trying to be me. While you think you see something clearly, the truth may be hiding just around the corner.